Představte si, že jdete na výstavu. Jste obklopeni přáteli, uměním a hlukem Bratislavy. A pak najednou zmizíte. Jen tak, beze stopy. No a to je přesně příběh Violy. Učitelka angličtiny, 34 let. Dívka ze Sniny, která si zamilovala ruch hlavního města, kde studovala a žila. A právě tahle metropole ji v chladném podzimu roku 2019 spolkla. Píše se neděle, 11. listopad. Viola opouští svou výstavu fotografií. A to je poslední okamžik, kdy ji někdo viděl. Co se stalo pak? Kam se vydala? Policie později získala záběry. Víte, ty rozmazané, chladné záznamy z pouličních kamer. A na nich, někdy kolem 1 v noci, vidíme Violu. Je sama. Prochází Šafárikovým náměstím. Vypadá, jako by bloudila. Bezcílně. Jako ztracená duše, která neví kam jít. Co jí táhlo Bratislavou v tu pozdní hodinu? Z čeho byla tak zmatená? Vydržte prosím až do konce tohoto videa, protože tenhle případ je opravdu víc než zajímavý. Pondělí ráno, studený sichravý den, 9 hodin a pár minut. V bratislavském zimním přístavu už začíná ruch. Místo, kde se nakládá železná ruda na vlečné čluny. Kde se všechno točí kolem těžké techniky a špíny. Místo, kam slušný člověk nechodí. A tady, v tom drsném prostředí, přichází ten telefonát na tísňovou linku. Volá pracovník. Pod jeřábem leží žena, bezvládná. A teď se na chvíli zastavme a představme si tu scénu. Venku je jen pár stupňů, vlhko, sichravo. A Viola má na sobě jen svetr a sukni. Roztrhané silonky na kolenou, chybí jí kabát. Její boty jsou odhozené o pár metrů dál. Od pasu dolů je úplně promáčená. Když ji našli, ještě dýchala, slabě a chrčela. Byla extrémně podchlazena. Ale její stav nebyl jen z prochlazení. Měla podlitiny u kotníku, devastační poranění konečníku a zlomený 12. obratel. Viola se svíjela, snažila se mluvit, ale ty rány, ty modřiny, ty opuchy se začaly objevovat, až když ji začaly zahřívat. Teprve v teple se na jejím těle začaly zjevovat stopy, které chlad skryl. Přivolání záchranáři se snaží dělat, co můžou. Lékaři nemají na výběr, musí ji uvést do umělého spánku. A v tu chvíli už to není jen boj o přežití, je to zoufalá snaha získat čas. Ale Viola umírá, přímo v sanitce. Policie měla tedy mrtvou ženu. Neví, kdo to je. Nemohli ji identifikovat. Proč? Protože u sebe neměla nic. Žádnou kabelku, žádné doklady, žádný mobil. Zmizelo to. A tady přichází první trhlina. Z kamerových záznamů, těch, které zachytili Violu bloudícím městem, prý bylo jasné, že ty věci, ty doklady, cestou do přístavu měla. Jen pár hodin předtím, než byla nalezena polomrtvá, měla Viola na sobě i kabát. Ale když ji muž našel, kabát už tam nebyl, chyběl, stejně jako kabelka, doklady a mobil. Proč si člověk v chladné bratislavské noci sám zouval boty a svlékal kabát, aby pak bloudil v sukni, svetru a roztrhaných silonkách? To rozhodně nedává smysl, že? To naznačuje buď krajní dezorientaci, nebo, a to je mnohem pravděpodobnější, že ji kabátu a bot zbavil někdo jiný. Rodina Violy, blízcí, začínají se strachovat, proč se nehlásí. Logicky se obracejí na policii. A v úterý, to je den po nálezu, je Viola Macáková oficiálně zařazena do celostátního pátrání. Její fotka je online. Policie si uvědomila, že ta neznámá žena z přístavu, kterou o den dříve vytáhli z hromady rudy, je Viola. Veřejnost neinformovali. Rodina musela dál žít v nejistotě, protože policie se rozhodla, že je lepší mlčet. Proč? Možná šlo o taktický tah, aby nevylekali pachatele, jak naznačili větou,
Sleduje nás i pachatel. Možná to bylo jen selhání komunikace, ale pro rodinu a blízké to bylo prodlužování mučení. Koncem týdne se informace začala šířit mezi jejími spolužáky z filozofické fakulty. A v neděli, 6 dní po nálezu, se na obrazovkách objevila první televizní reportáž. Policie případ vyšetřovala jen jako zabití, tedy neúmyslné usmrcení. Bývalí vyšetřovatelé však tento postup silně zpochybňovali. Z jejich pohledu taková kvalifikace už od začátku vykazovala známky podcenění, a to celé události. Při takové závažnosti zranění, jaké Viola utrpěla, bylo podle nich nepochopitelné, proč to nebylo vyšetřováno jako úkladná vražda. Ty zlomeniny, ty pohmožděniny, ta brutalita, to není náhodné zabití, to je úmysl. A kritika nekončila u právní kvalifikace. Místo, kde byla žena nalezena, prohledali prý kriminalisté až po 11 dnech. Celá práce byla podle expertů chaotická a opožděná. Toto prohledání měli provést do 24 hodin, jen 6 dní po nálezu těla. V neděli 17. listopadu se na místě, které měli kriminalisté pečlivě prohledat, dělo něco úplně jiného. Pracovníci společnosti Veřejné přístavy tam vyřezávali křoví a sekali trávu. Údržba zeleně prostě. A co hůř, hned den poté, v pondělí, tam uklízela i městská firma. Odváželi nepořádek, údajně po bezdomovcích. Teprve potom všem, po sekání trávy, po řezání křovin a po odvozu nepořádku, tam konečně přijíždějí policisté, aby hledali důkazy. Případný pachatel nemohl dostat lepší dárek, že? Kdyby tam i zanechal jakoukoliv stopu, vlas, vlákno nebo špinavý otisk obuvi, tak to bylo definitivně zničeno. Zmizelo to všechno pod sekačkou, v kontejneru, nebo to bylo odvezeno s komunálním odpadem. Policisté prohledávají to, co z místa činu zbylo. Našli erotickou pomůcku. Konkrétně šlo zřejmě o vibrátor. Oficiálně s případem nemusí souviset, ale upřímně řečeno, když už je místo činu tak znehodnocené, tak takový nález jen dál přispívá k pocitu chaosu a neprůhlednosti. Je to další prvek, který vrhá stín na to, co se tam v noci odehrálo. Bylo to něco, co tam zanechal pachatel, nebo je náhodný předmět z okolního nepořádku? Kdo jenom tak vyhodí vibrátor do křoví? To by mě fakt zajímalo. Vypadalo to na jasný, brutální zločin, ale pak přijde šok. Vyšetřování dospělo k závěru, který šokoval nejen veřejnost, ale i Violinu rodinu. Údajně se nejednalo o cizí zavinění. Viola prý zemřela na embolii. Embolie, potom všem, po zlomeném obrazi, po modřinách, po zmizení dokladů a teď se dostáváme k oficiálnímu závěru, k verzi, která má uzavřít případ Violy. Podle závěru expertů a informací, které unikly médiím, nebyla příčinou smrti Violy brutalita cizího člověka. Bylo to selhání srdce v důsledku tukové embolie. Tuková embolie, ta měla vzniknout po opakovaných a samostatných pádech. Přitom nešlo o pád z velké výšky. Odborníci tedy říkají, že Viola si to všechno způsobila sama. Pád na rovině, opakovaně. Chápete to? Zranění si přizpůsobila, když šla dolů do Dunaje při uklouznutí nebo když z vody vycházela. Víte, Viola byla nalezena s mokrým oblečením od pasu dolů, což této teorii dává zdánlivou logiku. Na urychlení fatálního konce se pak podepsalo podchlazení. A ty nejdivočejší spekulace? Ty byly zameteny pod koberec. Žádné stopy po sexuálním násilí, žádné stopy na zápěstích po spoutání či svázání, žádné obranné rány proti útoku tupým předmětem. A ty nečistoty za nehty? Ty prý nasvědčují tomu, že spíše se plazila. Navíc toxikologie vyloučila jakékoliv omamné látky. Když se podíváte na její život, vidíte ženu plnou energie, cestovatelku, modelku, DJku. Procestovala svět. Stála na pódiích, byla středem pozornosti. Byla zvyklá na rytmus velkoměsta, na ruch, na noční život. Ale pak se usadila. V historickém centru Bratislavy si vytvořila svůj domov. Začala učit angličtinu na jazykové škole. Zároveň studovala na filozofické fakultě. Neustále se rozvíjela
a fotila. Byla to tvůrčí žena s mezinárodními zkušenostmi. Žena, která měla život před sebou. A právě tohle je klíčové. Je to žena, která se orientuje ve světě, která má jisté zkušenosti s nočním životem. Dokázala se postavit na vlastní nohy. Byla to žena s hlubokým sociálním cítěním. Procestovala Asii, Hongkong, modeling a večírky. Ale v jejím srdci bylo i místo pro ty nejslabší. Po návratu z cest vydala kalendář plný fotek, které pořídila. A výtěžek? Poslala ho do Kambodže. Pomáhala tam dětem v dětském domově. Dětem nakaženým HIV. Když víme, jakou silnou, cílevědomou a empatickou ženou Viola byla, je takřka nemožné uvěřit oficiální verzi, že zemřela na embolii v důsledku nešťastné náhody. Žena, která pomáhá dětem po celém světě, žena, která se pohybuje sebejistě v mezinárodním prostředí, má náhle chaoticky zmizet, zahodit své věci a bezcilně bloudit až do přístavu, kde se zraní a umře? Ještě jeden střípek skládačky musíme přidat, abychom pochopili Violu. Střípek, který celému případu dodává poněkud znepokojivý duchovní rozměr. Viola se v posledních letech svého života obrátila k apoštolské církvi. Stala se součástí náboženské skupiny Otcov dom. Podle všeho to byl velmi dobrý kamarád, kdo ji tam přivedl. A tady je ten mrazivý paradox. Tenhle kamarád, ten, kdo ji do té skupiny uvedl, se prý neukázal ani na jejím pohřbu. Byla oddaná členka, navštěvovala setkání, zapojovala se do aktivit, ale ta víra sebou přinesla i změnu. Z modelky, která se pohybovala v centru pozornosti, se stala žena, která se zhruba od roku 2015 nápadně zahalovala. Méně se líčila, změnila svou vizáž. Podle některých známých se Viola v poslední době od tohoto společenství údajně snažila odstřihnout. Viola v posledních hodinách svého života měla začít kontaktovat známé z minulosti. Omlouvala se jim a šla ještě dál. Prý se dožadovala rozřešení u kněze. Hledala odpuštění, absolutní očistu, ale kněz ji v tu chvíli údajně nemohl vyslechnout. Požádali, aby přišla jindy. Navzdory své nekonfliktní povaze a přátelské měla Viola vážné problémy s jedním mužem. Netvořila s ním pár, ale znala ho dlouhá léta a často ho zmiňovala. Vidět se s ním měla v osudnou neděli a po tomto setkání se už Viola nikomu neozvala. Její mobil vydal poslední signál na Čafárikově náměstí. Dva na sobě nezávislé zdroje potvrdili, že se Viola před smrtí skutečně bála. Dlouhý čas prý dostávala výhružné zprávy. Přátelé jí radili, ať to nahlásí policii. Říkala, že musí odejít, ale neřekla kam. Dokonce prosila o pomoc ex-přítele z Austrálie, za kterým chtěla utéct. Krátce předtím, než policie definitivně ukončila vyšetřování Violy na případu s verdiktem o tukové embolii, se ozval možný svědek. Člověk z akademického prostředí, který byl v době dívčina zmizení v blízkosti místa činu a žádal o výslech, ale byl ignorován. Tento muž poslal státnímu zastupitelství e-mail. Uvedl, že vyšetřovatelku už kontaktoval na začátku, ale už tehdy se z komunikace neměl dobrý pocit. A předvolání k výslechu mu nikdy nepřišlo. Podle záznamu jeho Google Maps byl v osudnou neděli mezi 10. a 11. večer u vstupu do prostoru přístavu u mostu Apollo. A co tam viděl? Mladého, potulujícího se muže. Podle svědka byl pod vlivem alkoholu nebo drog. A pak spozoroval něco, co svědčí o násilném incidentu. Agresivní, náhle přerušenou jízdu auta. Svědek rozeznal rychlé zastavení a po chvíli bouchnutí dveří. Tyto informace jsou přesně to, co podkopává celou oficiální verzi o náhodných pádech na rovině. Je to přímá stopa, která hovoří o možné konfrontaci o násilném činu, který se odehrál mezi Tichými jeřáby a Dunajem. A víte, jaká byla reakce státního zastupitelství na tento e-mail? Žádná. Svědek, který byl ochoten svědčit a jehož svědectví by změnilo případ, nedostal žádnou odpověď. Je sice nutné kritizovat chaos a zpoždění, které provázely tento případ, ale na druhou stranu musíme uznat, že vyšetřovatelé provedli rozsáhlé úkony. Policisté vyslechli 80 svědků, přátelé, známé, spolupracovníky Violy i lidi z jejího okolí. Analyzovali obrovské množství kamerových záznamů z celého města a prozkoumali data o telekomunikačním provozu
aby zmapovali její pohyb tu osudnou noc. Policejní potápěči prohledávali dno Dunaje a místo nálezu. Hledali ten chybějící kabát, ten mobilní telefon a doklady. Věci, které by policie okamžitě dovedly k identitě Violy a které by mohly ukrývat stopy jejího útočníka. Pátrání bylo neúspěšné. Po takové době v silném proudu by už zkrátka zmizeli. Zmizeli beze stopy. Bylo provedeno i rozsáhlé expertizní zkoumání zajištěných biologických stop. Avšak, navzdory všemu tomu úsilí, závěr zněl embolie, ne cizí zavinění. Klíčový svědek byl ignorován a po zmizelých věcech se slehla zem. Viola Macáková pro nás zůstává symbolem dvou tragédií. Tou první je její osud. Ta hrozivá noc plná zoufalství a zranění. Tou druhou je způsob, jakým její příběh skončil. Je administrativně uzavřen, ale lidsky otevřen. Všechny ty stopy vedly do prázdna. Důkazy zmizely, svědci byli přehlíženi a ten, kdo ji vyhrožoval, zůstal anonymní. Byla to skutečně jen tragická shoda okolností, nebo byl ten, kdo si dal záležet, zkrátka chytřejší než ti, kteří měli pravdu odhalit? Co myslíte? Napište mi váš názor a nezapomeňte, že na tomhle kanále jsou i jiné hrůzostrašné příběhy. Děkuji za pozornost a vidíme se příště.